Počkej, se nafarmím kille na tebe. Takže čau lidi, dneska tady máme nové video. Dneska to bude video z 1v1 proti Danovi. Můžeš pozdravit? Můžeš pozdravit Dana. Pozdrav. Halo. Ahoj. Dobrý. Trošku zpoždění, no, nevadí. Bude to 1v1. Já to zatím pozastavím a dám to, až budeme hrát. Takže zatím můžete počkat. No, začínáme hrát. Go look my comments on profile. Slum tvého bráchu, jo. No, zatím jdeme začít hrát prostě. Co mám k tomu říct, nevím. Okay. Hej, omluvte za jeho bráchu, on furt šle. Jo, ne, postižený. Jo. Trošku se mi to seká. Kámo, ten Vůbec oranžový. nevím, kde a apsy. 1-0 zatím. Celkem easy kill, vůbec jsem je neviděl. Já jsem nečekal, že tam budeš. Já nevím. No. Lidi, kupuju si tohle zbraň. Jinak tohle je minimum wear, kdyby něco. Okay, I go, okay? Vidím, že šel long, takže půjdu asi sem, protože čekám, že půjde tady. Já go. Bylo mi Jak to úplně víš? jasný. Jasný, Pojď na rampu, ty jsi asi. cheater. Se podíváš se potom na to, na video, uvidíš, že necheatuju. Já vím, že jsem se rádu. Já vím, ne. Zatím A 2-0. jo. To mi Dan Takže lidi, jsem tu ještě já. Já jsem rozhodčí, sleduju, jestli nečítujou, zatím to je vyrovnané a Erik nečítuje zatím. Takže tak, pozdravuju, do videa, čau. Jo, tady byl vlastně rozhodčí. Je to kamarád. Na YouTube se jmenuje Domix, můžete ho jít taky sledovat. Dneska vydává video, takže určitě se těšte. Taky má super videa. Takže tak. Flashnu. Do čeho se mi to sekat, guys? Flashnu jsem ho a vyšla mi moje taktika. Která mi vyšla i u toho kamaráda, kde jsme spolu hráli. Taky bude video. Tam byla i challenge. No zatím vyhrám 4-0. A to jako Dan mě vždycky poráží. Seká se mi to jak svině. Seká se mu to. Okay, guys. Asi kvůli toho, počkej, já to vypnu. To je jasný, že se mi to seká, že? To je, vždycky, když hrám proti sobě a vyhrám, tak Ne, se mi to fakt, přísahám, že se mi to seká. Jo, já vím. No, no. Ty vogo. A já mám celkem dobrý ping teďka. Ne taky, ale jako docela se mi to začalo sekat. Ježíš, já jsem... Okay, I know. Já nevím skákat, fakt. A dupu strašně. Planting. I know. Dupy, jak sním. Ne, Under. 4-1. Dupu jak šlo, Okay. přesně tak. Defuse. Oh. On mohl Kupuju si defovat tady dál tuhle kam. zbraň asi. Tohle je poslední kolo, myslím, nebo nevím. Počkej. Asi jo. Had. Nebo nevím, já jsem... Nevím počítat moc. Tady to smoknu. Tak jsem... V blbý moment jsem zašel přes smoke, no. Je to tak. Blbý moment. Where are you from? Mňau? 4-2. Zatím dám, What ještě do nevím, you počítám vlastně do? 7 kol, Já jsem taky dostal až poslední kolo. obdržení taksta. Nevím počítat. No zatím jako dám si zatím karosel. I go look. Oh, fuck. Ježiš, I já don't jsem ho know. slyšel. Oh, fuck. Vazra? Co si říkáš, tam něco slyším? Oh, ahoj. Jsem mohl předpovědět, no. Poslední kolo je tady. Já si kupuju tohle zbraň, teďka bude na Medan určitě naštvaný. to Na máš ty, 100% vole, nebude kurva. naštvaný. Protože si kupuju AWPčko, jo, bude naštvaný.
Nebudu, mi to je protože- jedno. Protože já jsem že nejlepší hráč s APčkem, takže budeme No hrát. ty tak, ano. počkej. Počkej, počkej, No. podívej se na tu rampu. Dobré. Mega. No vidíš, jsem říkal, že budu naštvaný. Zatím pozastavím, až bude začínat kolo, tak to zase zapnu. Začíná nám kolo. Okay, look, guys. Go to Začíná down. nám kolo. To A. Ježišmarja, I go outside, okay? mi to vypne. Teď se viděli moje obstudia. S chvilku jsem nehrál. Takže Dan má celkem šanci teďka. Nám armor. Dobrý. Go main, Já mňau. dneska úplně ví, kde jsem. Protože já nemám moc jako čas nějak nedupat. Půjdu tudy. Tudy má. Píše. Asi dupu. Mi to jedno. Kámo, jsou tam. Kámo, co to bylo za lagy? Prostě ty se tam najednou objevil a ty jsi mi teleportoval, ti říkám. Ty Můj fo. aim, dobrý aim mám, no. Hej. Kámo, proč se mi to tak seká, ale? 6-3. Tady bude možná rejčkuje, třeba, že by. Já se začnu snažit, ne? Chceš? Oh, fuck, Tak sorry, my bad. Začni se snažit. Ale zatím to vypadá dobře pro mě. Ale Ještě jeden je jakoby venku, jo? Ale může se stát cokoliv, no. Teď napadá, no. Ne, já jsem chtěla kačko. hrozný aim, ale že hrozný aim. Ale vyšlo mi to, takže tak. Rozhodčí může potvrdit, že nečítu. Ani Dan, doufám. No. Jako, Dan tam jakoby tak divně stojí. Stál tam třeba 10 nebo 15 sekund od toho kola minulého. Ale nevím, no, zatím to tak nevypadá. Ok, díky rozhodčí, díky. Podle mě nečítuje a Kámo, to už to říkej. Hej, já jsem tě trefil. Ti říkám, že jsem tě trefil. Díky. no, trefil, tohle je ale byl to jeden- takový, Jeden bod k vítězství. Doufám, Dobrý. že vyhraju. Takže, jakože jestli to vyhraju, tak budeme první výhra proti Danovi. aha, tak Dan dobře. On zápl cheaty. Určitě. Nezápl cheaty, ale udělal chytře. Strategation Krištof. Nepikuj to teďka, nepikuj to. Ale se přímo Říkal, že vtáhne bude na to sídlo. bedně. Ale ne, No, on dobré. bude campit. To čekal. No, dobrá hra, Dane, GG. Tak pojď ještě jednou. Já se loučím s vámi. Po téhle hře půjdu ještě jednu s Danem, samozřejmě. Já se s vámi loučím. A dejte follow. Budete v popisku určitě budete mít ještě... V popisku budete určitě mít Nahoře bude? účet od Rozhodčího. Rozhodčího, Maybe. Domix z O, Look, jako look, místo Heaven. O má 0. Můžete mu dát follow, já se asi s vámi podruhé loučím a mějte se dobře. Čau, tovarci.